Ahoj přátelé, já vás všechny zdravím u dalšího videa. Dneska se nacházíme na dolní nádrži Orlík, na tomhle malebném revíru, který jsem si vždycky přál navštívit. Konečně jsem tady a já jsem využil službu lov z lodě, takže jsem si zapůjčil tuhle krásnou loď, na který se můžu aktuálně stěhovat, pendlovat po téhle obrovské přehradě. A v podstatě včera večer jsem zakotvil někdy před 10. hodinou. Nakrmil jsem si tady 3-4 spoty, na který jsem dneska rozvezl pruty. No a budeme čekat, sleduju vodu. Uvidíme, kde ta aktivita je největší. Každopádně včera po cestě jsem nějako neviděl moc nějakou pozici, kde by se ty ryby nějak ukazovaly nebo něco podobného. Máme půlku října, myslím si, že to počasí aktuálně není špatný. Včera dokonce pršelo, teplota je kolem 13 stupňů. Voda má stále 18 stupňů, což mě překvapuje. A nemyslím si, že by to nemuseli být jako nejhorší podmínky k lovu. Každopádně ulovit jednoho z orlíku by bylo skvělý. Takže pojďme na to a budeme čekat. Tak teďko něco ke krmení. Já jsem si na tuhle přehradu přivezl 24 mm bojlíř smoke squid. Tenhle ten bojlíř mi v podstatě chytá na jakýkoliv vodě. Je na bázi rybích mouček a s tekutou přísadou jakýsi zauzený olihně. Ten bojlíř krásně odbaluje, pouští ze sebe ty arómy. Sami poznáte, když si tenhle ten bojlíř hodíte do kyblíku, jak krásně pouští. A já si ho budu půlit takhle na půlky, protože ty svahy tady jsou hodně příkrý kolem těch břehů, kortajlens na té špičce. A nechci, aby se mi ten bojlíř kutálel směrem dolů a skončil mi někde v 10-15 metrech. Takže proto si ho nakrájíme. Jak tomu mám takovou úžasnou pomůcku, kterou je tady ta čopa od Rich Monkey. To je fakt úžasná věcička, kde si vytáhnete takhle ten vnitřní díl. Nahážu si dovnitř kuličky. Vždycky si to naplním. Tady vevnitř je takový nůž, který vám to rozkrojí na půlku. Takže takhle se zmačkne. Já jsem si jich tam hodně, ale teď to tady v té části otevřu. Mám krásně napůlený bojlíř. Ke každému prutu budu dávat zhruba tak půl až 3/4 kila na zavážku, nebudu to přehánět. V podstatě včera jsem si tak po 2 kilech rozkrmil ty 4 spoty, jak jsem se zmiňoval ráno. Takže si teď připravím nějaký krmení do forty. Budu tak nějak chytat aktivně, vyhledávat tu rybu, zkoušet různé spoty, různé hloubky, což si myslím, že tady bude hodně důležitý. Najít tu rybu v nějaký té okysličené vrstvě na tuhle dobu. Já bych to odhadoval někde kolem 8-10 metrů. Takže jeden prut jsem dal do 4, druhý prut mám zhruba v 6,5 metrech, ten třetí mám kolem 10 metrů. A čtvrtý prut jsem odvezl podél břehu směrem od hradu. Tadyhle zdoleva, kde jsem ráno viděl hodně velkou aktivitu ryb. Jestli to byly kapři nebo nebyly, bylo ještě přítmí, takže nevím, ale každopádně to tam žilo nejvíc. Takže teďko tady mám nakrájený ty půlčičky. Je to parádní, ta kulička teďko je i otevřená. Tím, jak jsem ji rozkrojil, takže bude líp pouštět pachovou stopu. Tu ještě podpořím tady tím boostrem Smoke Squid, kterým to jemně zaleju. Vím, že tady je spousta malý ryby. Takže nebudu používat žádnou paletu, i když ji mám v záloze. Ještě malinko přidám. Ke každý zavážce hodím zhruba tak hrstičku dvě. Jestli tam ta ryba bude,
až se toho závěru dočkám co nejdřív, což samozřejmě poznám teďko v průběhu lovu. Tady mám další nadupanou věcičku, tou je Stick Mix, totožný příchutě. Je to vlastně takováhle jemňoučká směs s mikropeletkou. Já si malinko zapráším ten bojlísek. Tenhle ten Stick Mix se mi hezky nalepí na ten bojlís. Takže tím, jak se bude propadat tím sloupcem, tak by tohle z toho mělo z toho hezky odbalovat. A provonět celý ten sloupec, než to dopadne do té hloubky. A takhle pěkně zatraktivněný bojlíc budu používat. No, tak včera jsme přijeli, dneska ráno jsme to všechno udělali nový, našli jsme si spoty, v podstatě to tam neleželo ani hodinu. Já mám první orlickou vlašťovku svoji, vůbec první ryba z orlíku pro mě. Pro domorodce asi běžná ryba, ale pro mě je to poklad, doufám, že nebude první a poslední. A tady je v celý té svý nádheře. Mám radost a doufám, že to bude nějak dále pokračovat. Tak tě pustím po šáku. Jo. Tak máme za sebou dva dny, sedím tady na kýblu jak ta nána, nicméně to, co jsem chtěl, chytnout si kapra na orlíku, se mi povedlo. Jak jsem říkal, že bude první a poslední, tak jsem se bál, abych to nezakřik. Každopádně podařilo se mi vytáhnout ještě tři ryby mezi 4 a 7 kily, což není nic závratného, samozřejmě jsem za ně velmi rád. Ten velký lisec, nebo velký lisec, pro mě velký lisec na tuhle tu vodu, která je pro mě teda hodně těžká. Srovnal bych ji s francouzským kastienem, který jsem hodně navštěvoval, který je taky takhle skalnatej. Jsou tam u břehu taky obrovské hloubky, protože všechny tyhle ty skály kolem, ať jedete po Vltavě, nebo vyjedete do Otavy, kamkoliv se hnete, tak jsou hloubky kolem 35 metrů. Odjedete 8 metrů od skály, máte hned 20 metrů, 25 metrů a já tak zvažuju tyhle ty velké vody, stejně jako ta Francie, byla vždycky v odstěhování. My jsme mobilní, to je hodně skvělý, že my jsme mobilní, v podstatě zvednu dvě kotvy, odvážu se od břehu a můžu pokračovat kamkoliv jinam. A já jsem si teďko vyhlídnul, projížděl jsem se na člunu, jak jsem si vyhlídnul další místa tady o kousek dál, které jsou přímo právě v blízkosti skal. A já mám v podstatě před sebou poslední půl den a noc. Ráno musíme zvednout kotvy a odjet k domovu. Takže vsadím na poslední kartu a vsadím na tyhle ty velké skály s těma velkýma hloubkama, kde se pokusím položit to tak nějak na nějaký odskok v těch skalách nebo na nějaký ty náspy těch velkých kamenů a uvidíme, co ta poslední noc dá. No. Každopádně si s tím pohraju, myslím si, že to bude trvat hodně dlouho, to pokládání, protože vy v podstatě položíte svoji montáž a ta skála může být trošičku ze šikma, olovo vám ujede, zapadne vám do nějaký spáry mezi tou skálou a v podstatě přicházíte o montáž, o kompletní
a musí se teda dělat všecko znova. Takže nakrájím si další bojlíc na půlky, udělám to hned, předmáčím si ho, tady vodou z orlíku, aby než tam dojedu, ten bojlíc byl trošičku v takové té fázi rozpadu. No, to sami udělám s montážema, namočím si je, tam to jenom jednoduše napneme a dáme tomu ten, jak se říká, last night a uvidíme, jestli nám z toho ještě něco vypadne. Každopádně jsem tady spokojený, je tady nádherně, určitě tady nejsem naposledy. Říkali jsme si s kameramanem Jirkou, že se sem určitě vrátíme. Jestli to bude ještě letos nebo na přes rok, to nedokážu přesně říct, ale jsem chycený orlíkem. Tak si ještě připravím to krmení, ať je to všechno připravené, než se tam dorazí. V podstatě udělám zhruba 2 kila. Dám zase 0,5 kila na prut. Je to taková strategie chytnout jednoho lepšího bez nějakého dalšího předkrmování. Bodově zavezeme pruty všechny 4. Mám v plánu do skal, 2 vlevo, 2 vpravo. Vyzkouším ještě, uvidím, jak to tam bude vypadat přes nějaký... Dostat se třeba do malinkýho oplávku někam za skálu přes nějaký klacík. Takže si najdu, dejme tomu, spáru ve skále, zabodnu klacek. Normálně dáváme kolíčky, ale to, co vždycky nejvíc potřebujete, tak zapomenu. Takže jsem tady bez kolíčků, žádnou pradlenu jsem tady nepotkal, abych ji požádal o pár kolíků, takže to vyřeším nějako jinak. A v podstatě bude to o nějakým přesným položení, minimálním zákrmu. To zase půlím bojlíci na půlky, v té skále to bude všechno šikmý, ať se mi aspoň pár těch půlek kolem té montáže udrží a nespadne mi dolů. Budu sedět jako myška. Tady je dobrý, že jak na levou stranu v těch skalách, tak na pravou odvezu daleko od lodi nebo dál od lodi. Tady ten pohyb na lodi by neměl rušit tu krmící se rybu nebo proplouvající se rybu. No, jako vždycky zase ukáže jenom čas. Vůbec se mi nechce domů. Vůbec. Hola, hola, práce volá. Ale co se dá dělat, každá výprava jednou začíná, jednou končí. Tak je ten poslední den, dneska jsem se nestačil ani nasnídat, ani naobědvat. Furt mám v hlavě jenom ty orlické šupiny. A na poslední chvíli jsem vymyslel tohle. Takže jo, máme hotovo. Teď si tam nalejeme vodu a bude. Tak 2 montáže úplně nový mám připravený. Najednou jsem zvolil 1,24 smoke squidu s 1 pepřovou plovkou, aby mi to tak nějak pomalež dosedlo na tu skálu. A na druhý prut jsem se rozhodl pro takovej hit letošní sezony Boilies Wafters ve stejný příchuti Boilies Smoke Squid. A dal jsem tyhle ty 2 waftersky, které opravdu kriticky pomaličku dosedají na to dno a skvělý budou v tom, že kdyby mi to tam zapadlo někam mezi kameny, aniž bych to nějak cítil v blanku pro tu přes tu šňůru nebo něco podobného, tak tenhle ten boilies opravdu ten kapr stačí jenom, aby se proplul kolem, aby se nadechnul. A tenhle ten boilies mu vlítne do držky úplně sám. V podstatě bude to i lepší pro to nasátí té nástrahy. Dejme tomu při tom zapadnutí do té škvíry mezi skálama. To bude určitě lepší než ten klasický boilies. Tak, teď si je dám vymočit. Zvednu kotvy a pomažu na nový místo. Zajdu z břehu vyndat kotvu. Mám ji tam položenou šprajslou za kameny a budeme moc vyrazit.
Tak jsem na novém místě. Podívejte se na tu nádheru, kterou jsem si vybral. Nádherný obrovský skalní masivy. Určitě pojede jeden prut na druhou stranu. Mám poslední noc. V podstatě je to sázka, jak jsem říkal, na jednu kartu. A levej prut pojede tady podle této strany směrem doprava, kde se to mírně svažuje. Je tady hodně písčitý dno, občas s nějakýma kamenama. Ta průhlednost vody teď je zhruba 2 metry, takže krásně vidím, jak to tady vypadá. Občas nějaký kámen, v podstatě jenom samý písek. No a uvidím, jak to bude rychle padat, ale určitě to bude pozvolnější než na druhé straně u těch skal. A rybu jsem chytnul zhruba z hloubky 8 metrů, takže to samý vyzkouším na druhé straně, najít nějaký pokos v té skále nebo nějaký násep a v podstatě do toho položit jednu z montáží. Ty montáže mám takhle hezky vymáčený, jsou připravený, je to stejná doba rozpadu, jako je právě tenhle ten boilies, který jsem předmáčel. Už vidíte na mých rukách, jak krásně pouští. Takže myslím si, že... A teď se mi vyhodil kapr na druhé straně. Nevidím teda kde. Ale je tady opravdu velký klídek. Myslím si, že lepší místo jsme si na zakotvení a posledních 12 hodin nemohli vybrat. A jsem rozhodl, že zůstanu právě tady. Určitě zdejší domorodci používají na návazce stužený šňůrky. V mém případě mám zkušenosti z jiných takových skalnatých vod, ať u nás nebo v zahraničí. Já používám jako hlavní část návazce tuhej materiál. O tloušťce 50 v podstatě byste to mohli nahradit i nějakým silnějším vlascem. Tady na konci mám přes krimp udělanou smyčku, která mi vytvoří vlastně očko. A v tom očku si můžu vyměňovat podle toho, jak se mi tupí háček, jenom tenhle ten koncový přívěs, který si vlastně můžete nadělat spoustu dopředu ve vašem penálu. Tahle šňůrka je dvojitá, takže jednoduchým uzlem navážete klasickým postupem háček a v téhle části vám vlastně vznikne dvojitá část téhle přeložené měkké šňůrky, kterou potom provlíknutím očkem protáhnu háček a jednoduše to mám rychle vyměněný. Používám ještě jako vlasový rovnátko smršťovací hadičku, kterou mírně vyhnu směrem k očku háčku, aby ten zásek byl víc úspěšnější. A v podstatě centimetr od toho se mi houpou takhle dva balancový boilisy neboli waftersy. Háček používám v tomhle případě velikost 2. Na tomhle tom stuženém materiálu. Takže koncová část měkoučka a kmenová část návazce je stužená. Určitě to bude odolný vůči oděru víc než jakákoliv šňůrka,
a po té cestě na to vlastní dno, při té poklád, při té zavážce nebo pokládce té vaší montáže je menší pravděpodobnost toho, že se tenhle ten návazec zamotá. Tak máme první podzimní ráno a zároveň poslední ráno na Orlické přehradě. Bylo to tady krásný. Určitě se sem vrátím. Jsem tady naposledy. Ten rybářský život je krátký na to, aby člověk objel všechny takovýhle hezký revíry a dokonale je poznal. Naučil se na nich lovit s nějakou sebedůvěrou a v podstatě mám ještě hodinu na to, abych něco chytnul. Ty jsou od rána o 4 zavezený. Vidíte, že i ty skály na druhé straně nejsou vidět. Když jsem tam ráno zatmil v té mlze, tak jsem si říkal, jestli se vůbec vrátím, jestli tu loď najdu v téhle mlze. Naštěstí to všechno dopadlo fajn, nefoukal tolik vítr, takže mě to nikam nesfouklo. No, za chviličku bude čas zvednout kotvy a vrátit se k domovu. Ještě se pokochám zdejší krásnou krajinou, těma kaňonama, kterýma budeme projíždět směrem k Podolskému mostu, kde máme místo vylodění. A za chviličku, až dopiju kafe, tak se ještě podíváme na vybavení této fajnové lodě, která se jmenuje Vášeň. Tak teďko něco k vybavení této krásné lodi. Tato loď je dlouhá 6 metrů, šířka této lodi jsou 2 metry. Po této přední části, kde máte boudu, jsou krásné ochozy, po kterých si bez problémů při kotvení můžete přivázat ke břehu lanem nebo spustit příďovou kotvu. Ty kotvy najdete tady v zadní části, teď je tam teda jedna, protože jsme vyvázaný ke břehu a dvě máme do stran, zaseklý v rozsypu kamenů. Takže tadyhle v tom výku máme kotvy. Hned tady vedle v dalším výku máte velkou 200 ampérovou baterii, která je dobíjena solárním panelem, který je na střeše. Funguje to výborně. Měli jsme tam zhruba 55% baterie, během 5 hodin jsme měli dobitý zase na 100%, takže to funguje úžasně. Vevnitř v lodi máte USB, máte tam i autozapalovač nebo autozděřku, přes kterou si můžete nabíjet. Ve vnitřní části máme dvě krásné postele s vynikajícíma matracema, ty jako musím pochválit. S Jirkou jsme si říkali, jak se povedly tyhle dvě matrace. Další věcí, tato loď je poháněná 5koňovým motorem, to znamená, že bez vůdce malého plavidla nebo bez dokladu můžete v klidu tuto loď řídit každej. No, v přední části je otvírací okno, takže při tom kotvení, když nejdete po těch postranních pochozech, můžete vylíst v klidu na břeh přes to příďový okno. Máte tady kotvící světlo, který se dá ovládat, je tady čerpadlo, který neustále odčerpává vodu. Když prší a té vody je na té palubě hodně, odtéká i touhle s tou zadní dírou. No a co bych hodně vychválil na této lodi, jsou zadní nášlapy, přes který prostě můžete krásně při zavážení líst do člunu a zase zpátky do lodi. Takže to je v podstatě k této tý lodi všechno. Spousta lidí by se s takovouhle rybou nevyfotila, ale já už jenom z principu je nádherný vytáhnout tady toho kapříka maminku. By bylo nádherný, ale říkám, vyfotíme ho, natočíme ho, třeba o časem někdo chytne a bude o mnohem větší a budeme vědět, že ten kapr roste a díky tomu, že dneska dostal svobodu. No, z 10 metrů, to bych neřekl, 2,24 kuličky a vezme to takovejhle pionýr, ale je nádherný.
Tak, máme definitivní konec. Přijel jsem do přístavu. Tak, teď si řekneme ještě pár informací s provozovatelem lovu z lodě, abyste měli nějakou informaci, jak to vlastně tady funguje. No, je na čase, jde mu. Tak já bych vám ještě rád představil tady provozovatele lovu z lodě, pana Michala Gregora. Míšo, čau. Oj. Děkujeme za loď, bylo to fajnový. Žili, a my bychom chtěli vám dát nějakou informaci v podstatě, jak si tuhle loď zapůjčit, co pro to udělat a kde všude z ní můžete chytat. Máme lodě dvě, pro nás a věříme tomu, že i pro ostatní rybáře je rybaření volnost a vášeň. A my jsme i podle toho naše lodi pojmenovali a dovezeme je v podstatě primárně je půjčujeme na Cholíně a na Orlíku, ale po domluvě jsme schopni je prostě přepravit kam bude v podstatě potřeba a tam, kde samozřejmě je k tomu přístup, kde je vjezd do vody. V lodích jsou dvě postele, to je pohodlný, uvidíte sami, vyzkoušeli jste i sami a samozřejmě je k tomu i motor, abyste se mohli přesouvat a benzín v ceně. To je takový základ. Další informace jsou na webu, je tam vypsáno co dalšího, je tam lednice a takovýhle věci prostě k tomu jako příslušenství. Jak jsem řekl, máme lodě dvě, jedna je vybavená lepší, druhá je jakoby horší, tudíž i levnější. No. Náš takový ten prvotní směr byl, není to jenom o tom, že bychom chtěli prostě vydělávat peníze nebo půjčovat prostě loď na to, aby to bylo komerční, spíš chceme umožnit kaprařům, rybářům, aby zažili ten lov trošku jinak. Ne ze břehu, ne tak, jak jsou zvyklí, ale prostě z té lodi a vidět tu přírodu prostě z jiného úhlu pohledu. Přesně tak. Takže jo, tak tohle je k lovu z lodě. My jsme si to fajnově užili. Já děkuju za sledování videa našeho a u příštího dílu lovu z lodě z Odlíku. Ahoj. Ahoj.